Jak prožiješ ten večer doma? No, to já prožívám jinde. No, ty seš jinde? No. V divadle nebo tak? No, v divadle takže nebo někde jinde. Přijdu. Jdeš si lehnout ve 12 a na pátou si dáš tak, zase budík. No, to spíš 5 hodin. Hm? Co to na tohle říká tvoje paní? To je taky úmorný pro ní, ne? Když seš pak doma, když seš doma, tak seš taky takhle aktivní? No, jako když jsem doma, tak jako... No, ty se nemůžeš vůbec vzpomenout, když byl doma. Takže... Já vzpomínám, co jsem naposledy dělal doma. Jo, ale paní o tom neví, že jo? Tam mě přes den nevidí. No tak ale, ta moje paní by byla zoufala. Kdybys byl jako takovýhle... No kdyby mě, tak ona mě má proto, aby si mě prohlížela, ne? No tak u tebe se má na co koukat. No. To vidíš to jako. Ale žena si může bere, aby ho viděla, měla, že jo? Si ho čochnila, mazlila. Zvláštní je, že když já přijdu domů, tak ta žena většinou odchází potom, no. Jo takhle, tak ty to máš možná rozesraný a nevíš o tom.